Dobrý den, naším dalším hostem je Robin Čumpelík z Ministerstva průmyslu a obchodu. Robin má na ministerstvu na starosti inovační strategie. Robine, dobrý den. Dobrý den, dobrý den. Jak se daří českým inovacím v době čínského koronaviru? Čínského nebo českého? Čínského. Čínského. Čínského v Čechách. Jo, takhle. My se vybavili teďka český průmysl a nejrůznější situace, který sleduju z dnešního dne a včerejšího dne. Ale já myslím, že každá krize je jakousi příležitostí k rozvoji. Takže já osobně samozřejmě jsem si vědom toho, co všechno se děje, jak ta doba je náročná, rychlá, těžkočitelná pro mnohé z nás. Pro nejrůznější profese, které nevědí, co s nimi bude, nebo pro zdravotníky, kteří se teďka podílejí na v podstatě non-stop směnách, které probíhají v nemocnicích a podobně. Ale pak je tady ta druhá optika, že, jak jsem říkal, že krize je zároveň příležitostí a pro inovace spin-off prostředí a startupové prostředí, to je jednoznačné. To už se ukázalo na jaře, těch příběhů pozitivních, který akademická půda a komunity, odborné komunity a menší střední firmy, ale i vlastně velký průmysl, protože najednou se ukázalo, že ty jednotlivé složky, stát, odborníci, akademická sféra a průmysl dokážují spolupracovat. A to je vlastně jedno z těch kouzel té dnešní doby. Vy jste dneska měli tiskovou konferenci platformy Atlas 21, která má spojovat právě český průmysl, univerzity a mají z toho vypadávat nějaké inovace. Máte už nějaké konkrétní výsledky? No, ten Atlas 21, vzniklo to na půdě ČVUT ČIRK, pracoviště ČIRKu. A osobně tomu hodně fandím, dokonce jsem se 28.10. místo státního svátku, jak jsem tam pomáhal dobrovolnicky, protože to vzniká vlastně v řádu hodin a několika dní. Myslím, že to je velice dobrá aktivita, na které začíná spolupracovat i jakoby další akademický partneři. Dobré je, že vlastně může ta platforma jakýsi otevřeností médiem ukazovat ty pozitivní příklady, inspiraci, konkrétní návody, které jsou využitelné teďka v době krize, nejenom teďka aktuálních hodin, ale třeba i dalších týdnů a měsíců. Takže rozhodně je to dobrá aktivita. Já jsem o tom zrovna dneska informoval kolegy z Ministerstva průmyslu a obchodu a budeme se samozřejmě snažit hledat možnosti, jak podobné aktivity podpořit i v souvislosti se značkou Country for Future a inovační strategií, na kterou jste se ptal. A už je tam něco konkrétního, nějaká konkrétní aplikace, výrobek, něco, na co už si můžeme šáhnout? Jo, já zrovna teďka vlastně k vám jedu ze studia Atlas 21, kde jsem byl čistě taky vlastně chvilinku. Bylo zahájeno vysílání pořadem, vlastně, který se jmenuje Technologie pomoci. Tam je určitý dvojsmysl, jak ta medie, jak ta dobrovolnická prostě rovina, tak ta technologická rovina. A dneska byl představen takový proof of concept, který mu říká ČVUT Lůžka online. A spolupracovala na tom Vysoká škola Báňská technická univerzita Ostrava. Ten projekt byl dneska kompletně představen a na to, že to vznikalo vlastně v pár týdnech, tak opravdu klobouk dolů před českými akademiky a samozřejmě to není to poprvé, kdy Češi ukazují, že jsme jakoby velmoc v oblasti té tvořivosti, v oblasti inovací a v oblasti IT. Že? To je prostě o nás známý. Kdybychom se podívali na ty úspěšné věci, jako je Avast a těch firm je prostě velká řada teďka, tak my jsme prostě Mekka v centru Evropy v oblasti IT a ve chvíli, kdy je tady nějaká challenge, kdy tady je nějaká potřeba nebo je tady nějaká krize, tak ty akademici si myslím a spíš to ukazují ty jarní měsíce, že to je prostředí, o které se český stát může opřít. To je úžasné. Já se ještě vrátím k těm lůžkům online. Znamená to tedy, že ta aplikace nějakým způsobem třeba záchranářům ukazuje, kde jsou volné kapacity v nemocnicích, nebo k čemu konkrétně to slouží?
Ten projekt v podstatě podle slov kolegů netvoří nějaký nový systém. On je spíš tím algoritmem, který bere data z jednotlivých jako systémů nemocnic a krajů, to znamená úrovni fakultních nemocnic, krajských nemocnic, popřípadě soukromých nemocnic. A je to vlastně systém, který ty data integruje na jedno místo. Mně se osobně na tom nejvíc líbí ta jednoduchost. A to je to, že ty data jsou anonymizovaná, že nepracují s datama o pacientech, pracují o tom, jestli to lůžko je volné, či není volné, popřípadě jakou technologií, na jakém oddělení je to lůžko osazeno, což je velice důležité pro ty takzvané covidové hotely, které vlastně vznikají a pomocí tohoto systému můžou být jednoduše monitorovatelné. A pak je na tom dobré to, že aspoň teď jsem si to vyslechl čerstvě, ale lze vlastně ty data napojit na dispečing záchranné služby, tak aby dispečer mohl rozhodnout o tom, o vážnosti pacienta. Nemusí to být jenom covidový pacient, to podotýkám, to znamená o vážnosti pacienta a případně o těch kapacitách v tom daném kraji, kam toho pacienta umístit. Jestli je to věc ára nebo jenom klasického standardního lůžka a tak dále. Takže to zamezí tomu, aby sanitky bloudily mezi nemocnicemi a hledali místo pro toho jednoho konkrétního pacienta, no, jestli tomu správně rozumím. No v podstatě ano, nemyslím si, že by bloudili dneska. Ten systém integrované záchranné služby Česká republika má jedna z nejlepších na světě, jo, ale a samozřejmě ty inovace a digitální nástroje jsou něco, co můžou ještě zlepšit. Takovou ukázkou je třeba aplikace Záchranka. Teď na podzim, koncem září, myslím, že to byl představen vlastně koncept telemedicíny, kdy vlastně každý občan, každý z diváků tohoto pořadu si může stáhnout aplikaci Záchranka ve chvíli, kdy má nějakou nouzi, ať už je na horách, nebo nějaká nehoda, nebo nějaký jiný úraz, tak má možnost se pomocí tlačítka spojit se záchrannou službou, ale nejenom to, může se spojit pomocí videohovoru. A to je v podstatě, bych si troufil říct, úplná revoluce v tom integrovaném záchranném systému. A Česká republika, je potřeba to říct jako sebevědomě, protože jsme první na světě, kdo tuto technologii takhle užívá. A vlastně videohovor je napojen jak na dispečing, tak přímo do vozidel sanitek, když tak řeknu. Jak to vypadá ze startupy? Jsou do toho zapojené nějaké startupové iniciativy? Je jich jakoby hodně v České republice. Počítáte se jejich zapojením do projektu Atlas 21? Určitě ano, to programové schéma, tak jak se tvoří na ČVUT, tak počítá se vznikem několika pořadů. Jeden z těch pořadů by mělo být něco ve stylu vyrobeno v Česku. Opět by to mělo být spíš představání konkrétních technologických řešení, konkrétních produktů, které vznikají v České republice, mají nejenom inovační potenciál, ale mají potenciál třeba pro exportní, zároveň jsou nějakým způsobem zajímavé. Ty tvůrci vlastně Atlas 21 vychází z toho, že vlastně těch pozitivních příkladů dneska chybí, zároveň ty technologie táhnou, takže to je jeden z pořadů, který by se tam měl v dalších týdnech objevit. Jinak samozřejmě to mají být panelové diskuze na téma třeba kultury, nové ekonomiky a pak samozřejmě pokračování pořadu technologie pomoci. Jak se můžou zapojit studenti tady do toho projektu? Jsme na půdě vysoké školy Newton College. Kdyby někdo ze studentů Newton College měl zájem se zapojit do projektu Atlas 21, jak to má udělat? Celý projekt vzniká na dobrovolnické bázi, takže pomáhají hodně studenti jako z ČVUT, ale samozřejmě ten tým jako v prvopočátku nebyl velký. Dneska už je to možná kolem 50 lidí, kteří se intenzivně podílí na vzniku pořadu, ale pravdou je, že nám chybí kapacity, co se týká střih, postprodukce, redaktorská práce, určitě musíme nastavit dramaturgii, ale říkám, já sám tam pracuji, jakoby pomáhám po nocích a víkendy a držím tomu projektu palce, jo? Takže všechny informace jsou na atlas21.cz, kde je možný si vlastně přečíst o základní myšlence tohoto projektu a po případě se přihlásit s podporou anebo s pomocí.
Je součástí toho projektu i kultura? Ptám se konkrétně vás, protože máte ke kultuře velmi blízko a kultura na tom teď obecně není moc dobře v České republice. Je toho součástí i nějaká kulturní parta? Jo, já mám chuť vám jakoby odpovídat na tu otázku zcela racionálně číslama, datama a našima programy. Lidně, můžete to i malovat. Ne, což rád udělám, ano, i rád budu malovat, ale spíš, jak říkáte, že k tomu mám blízko, tak je to vlastně o tom, že skutečně jakoby léta se snažím čerpat z kulturního prostředí inspiraci. Můj bratr třeba je akademický malíř, já tady toho moc nenamaluju, když mám tu možnost, ale prostě baví mě kultura, vidím v tom jako obrovský zdroj inspirace, ne, že bych to říkal letos, ale prostě mám to tak jako vlastně od dětství a to znamená, tady přes ten příběh jako vede i to, že když v minulých měsících bylo potřeba se ujmout u nás na ministerstvu průmyslu a obchodu vlastně možná bych řekl krizového řízení té věci a komunikace, co spadá prostě do mého plného mandátu k tématu kultura, tak jsem to velice rád udělal. Samozřejmě všichni se to učíme, protože najednou ministerstvo průmyslu spolupracuje s dalšími rezorty, včetně ministerstva kultury, na tom, aby jsme současnou situaci zvládli. Já za to chci samozřejmě moc poděkovat. Je to proces učení, jo, protože se říká, že máme kulturně kreativní průmysly, ale na druhou stranu zcela logicky to vlastně jako spadá i do gesce ministerstva kultury a teď se hledají i díky současné situaci ty možnosti spolupráce. Co ale je faktem, je to, že v oblasti kultury se prostě je to součást naší ekonomiky, když to tak řeknu, a je tam spousta podnikatelských subjektů, ať už jsou to živnostníci, ať už jsou to organizátoři akcí, ať už jsou to technické firmy, které zajišťují akce. A není to jenom kultura, jo, protože dneska díky COVID stojí všechny veřejné akce, kongresy, veletrhy, výstavy. Ano, stojíme v úplně prázdném kongresovém centru Praha, kde přesně tak, se takže, vlastně nic nekoná. Takže ta logika je pro všechny tyhle ty segmenty stejná, to znamená, když se někde hromadí lidé, nemůžou logicky tyto akce probíhat. Na druhou stranu jsou rozvětveny do segmentů a podsegmentů. Možná to zní jako složitě, ale kultura, a to vedu jako diskuze s mnoha kolegy, kultura je jedna v České republice a vždycky byla. Všude na světě jenom jedna kultura. Každá země má svoji kulturu. Možná to začíná tím, že máme nějakou hymnu, že máme nějakou vlajku, že máme nějaký státní znak, že máme nějaký jazyk, že je tady nějaká literatura, hudba, divadlo, film. A prostě to je balík jeden. Jo. A no mě právě zaujalo, proč se to řeší na ministerstvu průmyslu, když jde o kulturu. Jo, tak zároveň k tomu bych asi řekl to, že kultura je živnou půdou české ekonomiky, protože na to je tak složité, a dneska už to můžu říct, protože na vlastní kůži to zažívám, že to je tak složitý ekosystém mnoha profesí, mnoha různých segmentů a podsegmentů, jak jsem tady jmenoval. Není jenom jedno divadlo, jsou různý druhy divadel. Není jenom hudební festival, jsou různý obory v oblasti hudebních branží a tak dále. Takhle můžeme jít dál. Takže je s tím prostě spojený vliv na českou ekonomiku, na cestovní ruch, na celý HDP, ale i HND v dnešní době. Takže proto já vnímám, nejenom, že to je u nás na průmyslu, že jsou to podnikatelské subjekty, když bych jako odpověděl jednou větou, tak prostě všechno jsou to podnikatele, čím se zabýváme, neziskový sektor, státní organizace a tak dále jsou řešení zase na ministerstvu kultury, takže tam jednoznačně pravomoc jako ministerstva průmyslu. No a pak je to ten vliv zmiňovaný tady na národní hospodářství. Já když jsem se připravoval, tak mě docela zarazilo číslo 55 miliard, který generuje právě ten zábavní průmysl, v rámci kterého figuruje i kultura, jak se ty výpadky, a teď nemluvím o zisku, ale výpadky příjmů pro ty konkrétní majitele divadel, ale i pro všechny ty technické profese, o kterých jste tady mluvil, jak se to podaří udržet při životě, protože ta situace tady nebude trvat týdny, ta tady bude trvat měsíce. Já nevím to číslo 55 miliard. Věřím, že to je velká částka, nevím, jestli 55 miliard, to musí posoudit jiný.
Pravdou je, že teď už máme základní data o tom, kolik je tady podnikatelských subjektů třeba v oblasti divadel, kolik je tady živnostníků, který se živí oblasti kultury. To nám teďka postupně začíná ukazovat vlastně, začínají ukazovat ty covidové programy. Od z toho můžeme predikovat, jako jak se na tom ten trh stojí a jaké je vlastně s odpuštěním výtlak pro českou ekonomiku, když to tak řeknu. Ale pravdou je, že každý opatření, který je teďka přijato, tak má velký dopad na segment všech veřejných akcí. Sport, kultura, jak jsme tady zmiňovali, kongresy, veletrhy. A tady je potřeba si včas řešit, co dělat od nového roku. Mým osobním názorem je, že by to možná mělo jít víc směrem tím směrem kulturně kreativních průmyslů a možná hledat jakési investiční mechanismy, protože dotovat něco do nekonečna nelze. Ale tady podotýkám, to je čistě můj soukromý názor a je potřeba se o tom bavit, je potřeba komunikovat s oborovými asociacemi a hlavně se tím zabývá včas. Takže přemýšlíte už teď dál, protože já jsem se koukal na nějaké programy, které jsou třeba v Německu nebo v Anglii a ty už počítají vlastně s podporou až někdy do poloviny roku 2021. S tím, že od majitelů divadel třeba vím, že předprodej na tu sezónu, která by měla začít v lednu, je na zhruba 1,5% v meziročním srovnání. Takže i když se o všechna opatření omezující pohyb, návštěvy kulturních, sportovních akcí, když se to zruší, tak stejně vlastně nebudou mít prodáno, lidi tam nebudou chodit a ještě určitě půl roku to setrvačnost nějakou bude mít. Takže koukáte už dopředu i na nějaký třeba program, jak podpořit ten nenákup lístků na akce. Já jsem omlouvá se možná svoji odpovědi předchozí předběhl vaši otázku, protože jsem měl pocit, že se na to zeptáte, aniž bych dostal jakoukoliv přípravu na tento pořad. Jo. A o to je to teda krásnější. Každopádně, co k tomu chci říci, je, že tady je prostě potřeba zapnout selský rozum. Jo. Kultura je živý organismus mnoha činností, který se musí stát před tím, než divák přijde do divadla a zasedne a roztáhne se opona, nebo než začne hrát kapela a tak dále, tak dále. Prostě je to tak, že to není pekárna, kterou otevřete, zavřete. I když i tam je spousta drobných činností, které se musí stát, než ten rohlík je upeče. A nicméně u těch promotérů divadel, koncertů, festivalů a dalších je to přesně, jak jste to sám řekl, je to nějaká setrvačnost, kdy dojde k rozhodnutí toho, že tu akci udělám. A když jsem hodně dobrý promotér, tak to umím možná za 3 týdny, možná za měsíc, ale u těch velkých akcí, akor třeba u divadelních představení, ten náběh, můj odhad je půl roku. Jo. A takže tady prostě, jak jsem říkal, je potřeba se o tom bavit včas, zapojit do toho odborné organizace a hledat spíš možná nějaký proinvestiční charakter těch dotací. Ale to je jako můj soukromý názor, možná odborné asociace budou chtít další a další dotace, ale mně to ani nepřipadá jakoby fair vůči dalším oblastem podnikání, jo, živnostníkům a obchodům, které teď mají zavřeno a tak dále, a tak dále. Takže tady bychom měli hledat nějaký moderní nástroje, které budou win-win pro všechny, ale budou koukat do budoucna. A to je možná taky daný tím, že mě baví ty inovace a inovační strategie. Já říkám, je to soukromý názor můj. Bude ten další podpůrný program vznikat opět na ministerstvu průmyslu, nebo už se kultura, která, jak jsme říkali, jen jedna přesune celá pod ministerstvo kultury. Už je to rozhodnuto? Ne, toto vůbec zatím o tom nevedeme jako diskuzi. Kultura prostě zůstává na ministerstvu kultury. Covidové programy děláme ve spolupráci ministerstva průmyslu a obchodu a ministerstva kultury a v tuhle chvíli není nic dalšího na stole. Jo? Jedna věc je, že když se tady bavíme o budoucnosti, tak pojďme se bavit a pojďme do toho zapojit odborné organizace. Jo? To je jediné, co bych tomu teďka jako řekl. Studenti Newton College mají možnost se ptát, pokládat dotazy našemu dnešnímu hostovi, kterým je Robin Čumpelík z Ministerstva průmyslu a obchodu.
jehož koníčkem je kultura a který na ministerstvu má na starosti inovační strategii. Jak ta inovační strategie vypadá? Jak si ji mám představit? Je to nějaký hotový materiál, do kterého se už nešahá, nebo je to věc, která pořád vzniká? Děkuji za tuhle otázku. Je to materiál, který schválila vláda v roce 2019 s tím, že má vlastně 9 pilířů. Digitalizace, věda, výzkum, inovační infrastruktura, startupy, spin-offy a tak dále. Veškeré informace najdete na countryforfuture.com. Nicméně ten dokument je živý. To je něco, co si myslím, že je výjimečné pro český stát, pro vládu a osobně si myslím, že to je obrovská příležitost pro naši zem, protože je to schválený materiál, který není až tak složitý, aby obsahoval stovky stran, je zcela konkrétní, je přímočarý a popisuje to, co v jednotlivých pilířích by se mělo stát, aby jsme se stali vyspělou ekonomikou v rámci Evropy a světa. V podstatě je to jakýsi jízdní řád toho, co by se mělo naplňovat postupně v naší zemi do roku 2030. Proto taky inovační strategie České republiky 2019 až 2030. Takže spatřuji v tom velkou příležitost a možná to zase vztáhnu i k té úplně první otázce. Ta doba covidová to v mnoha směrech jako víc ukazuje do nahoty ty potřeby. Zároveň některé procesy zrychluje. Podívejme se na jednou digitalizace ve školství, podívejme se vůbec na potřeby digitalizace v rámci celého českého státu, podívejme se na kvalitu spin-off projektů, které vznikají v letošním roce z řad akademických institucí. To je obrovská akcelerace energie české schopnosti, která se teď děje a je to vlastně, troufám si říci, velkou motivací pro celý náš tým na Ministerstvu průmyslu a obchodu a samozřejmě i dalších garantů jednotlivých pilířů, jenž jsou vlastně zastoupeni v pracovní skupině inovační strategie. Má to nějaký dopad na reálný život lidí, třeba tady v Praze? My když jsme šli do kongresového centra, tady do sídla školy, tak jsme šli podél fronty, která stojí u registru řidičů a u vydávání řidičských průkazů. Pro mě je vlastně nepochopitelné, že v době, kdy online pořídíte cokoliv, včetně vzdělání už dneska, takže nikdo nevymyslí nějakou aplikaci, která tam ty lidi bude pouštět postupně a která zařídí, aby ta fronta zmizela prostě. Jo, jak je to s implementací těch nových řešení do reálného světa? No, tak je potřeba se podívat pravdě do očí a v tomhle směru má Česká republika stále co dohánět a proti jiným zemím. Na druhou stranu konkrétně tenhle ten případ je věc z hlavního města Prahy. Vím, že tady byly snahy udělat jakýsi portál Pražana. Myslím, že to je velice dobrá myšlenka a jednoduše je potřeba se zabývat konkrétní službou pro lidi. Nezačínat od technologie, nezačínat od toho nápadu ze zhora a od té technologie. Technologií všude kolem nás je jako dostatek a jenom je potřeba zvolit tu správnou, proto správné řešení. Ale je potřeba začít od té služby, je potřeba začít od té potřeby. To znamená hledat to průvko v koncept řešení. Například je to zadání, nechceme, aby tady lidi stáli frontu a trvalo to 5 hodin, tak od této potřeby se potom odpíchnou k realizaci. Osobně si myslím, že by cesta vedla přes portál Pražana, samozřejmě v součinnosti s portálem Občana, což tam probíhá. Myslím, že to má na starosti městská firma operátora ICT, ale omlouvám se za konkrétní odpověď, jo, protože prostě ty témata... My jsme za konkrétní odpovědi rádi. Jo, prostě žiju tím více než 10 let a proto odpovídám celá konkrétně na frontu tady. My jsme měli minulý týden tady jako hosta pana Jaroslava Strouhala, který je náměstkem ministra vnitra a má na starosti právě digitalizaci, má na starosti portál Občana, to je celostátní úrovni. A to jeho oddělení má na starosti také vytvoření prostoru, kterému se říká Bank ID, bankovní identita. Myslíte si, že takovéhle projekty
můžou tou digitalizací hnout dopředu? Jednoznačně a to jde samozřejmě za portál občana a celou tuto aktivitu patří velký poděkování vládnímu zmocněnci Vladu Dzurillovi. Zároveň tam vidím zase ty příležitosti v tom slova smyslu, aby jsme našli ty služby, které jsou motivační pro využití těchto služeb. A to se tady zmínil v souvislosti s tím, co jste se ptal o ledě řidičský průkazu nebo pokud, nebo co se tady vyřizuje. Ale zde myslím, že máme obrovskou vlastně příležitost a bych to řekl vlastně, je potřeba hledat vlastně tu motivaci toho, ne tu negativní, typu dostanu pokutu, mám zaplatit daně a tak, ale tu pozitivní, to znamená, já si tam jdu pro jakoby řešení, jo. Nebo zlepší mi to práci, ušetří mi to čas a podobně. A to si myslím, že začíná být poptávka jako celé společnosti a i se změnou teďka legislativy, už k tomu je krůček, ale měl by se definovat systém, nebo jakoby jednotlivé služby, které budou prostě zkrátka motivační, aby se do portálu občana zapojilo více lidí. Nezaostává z vašeho pohledu inovátora legislativa trochu za tím technickým a technologickým vývojem? Máme v pořádku všechny zákony, všechny právní normy a je to připraveno na nějakou velkou digitalizaci nebo vůbec změnu myšlení? Tohle asi není úplně, no změna myšlení, teď bych jako to, ale začnu jako, jak jste se dotazoval. Legislativa musí ruku v ruce s těmi projekty, ale často se setkávám za ten jakoby rok ve státní správě s tím, že to je právě brzděno tím myšlením. Proto jsem se tak zaradoval, jako když jste to zmínil. A znova opakuju, jsme neměli žádnou přípravu na tuto debatu, ani jsem nedostal přípravu. Za což děkuji, to bylo to lepší. Nicméně vlastně ta otevřenost vůči tomu, že budeme přijímat nové myšlenky, nové technologie, nové možnosti a nebudeme je dopředu brzdit s tím, že to nelze, neumím, nemůžu, nejde, tak je vlastně asi tou nejlepší odpovědí, proč by se to dělo. Jo? Takže dám jeden konkrétní příklad, telemedicína. Telemedicína ve Finsku má 1 milion uživatelů. Ve Švédsku, v sousední země, ty skandinávské země jsou v mnoha směrech inspirativní, jako třeba Estonsko a tak dál, ale ta telemedicína tam má přesně propracované principy fungování třeba praktických lékařů vůči službám třeba pro zaměstnavatele, nebo vůči občanům, jenž nechtějí s každou třeba banálnější věcí chodit za svým praktikem a chtějí to vyřešit online. Ale zároveň to neznamená, že se všechno zruší a přestanou fungovat ordinace. A v Čechách je to vždycky to, že najednou se objeví to negativní, jako to tak nejde a přeci nemůžete zrušit ordinace a opravdu včera jsem si to nechal vysvětlit od lékařů, který leta dělají teďka tady ten český proof of concept a vyslechl jsem si do detailu, jak vlastně k tomu, jaké reakce to vzbuzuje mezi odborníky a tak dále. Přitom je to tou příležitostí zase lidem ulehčit nějakým způsobem život a dát to jako doplňkovou službu. Ale není to jedno nebo druhé, je to v rovnováze vedle sebe. No a podobných služeb se globálně objevuje hodně, telemedicínu berte jako příklad, čistě jako příklad. Nicméně opravdu to souvisí s naší otevřeností přijímat ty technologie a pak hledat cesty, jak je zavádět. A tam patří ta legislativa. Jo, ať už je to nový zákon nebo jeho úprava, ale musíme vědět proč, za jakým účelem a hlavně jakou je tou finální pomocí občanům, co je tou službou těm občanům. No u nás už byl velký problém zavést e-recept, byly kolem toho roky vlastně tahanice, jak legislativní, tak technologické. To už se podařilo, to už jsme prolomili, tak třeba telemedicína bude následovat. To jsme zrovna včera, pardon, že já takhle vstupuji, to jsme včera zrovna taky o tom vedli jako krátce řeč na té stejné schůzce a právě jsme se tam bavili o tom, jak udělat bezkontaktní výdej léku, protože teďka se hodně mluví že v médiích o tom, jaké riziko je právě při návštěvě nemocnic, lékáren a podobně. To znamená, představte si jednoduchou inovaci, kdy pomocí vlastně e-receptu dostanete v tom e-receptu kód na to, že si z nějakého boxu vyzvednete balíček s léky a tak. A legislativně to teď nejde. A tam stačí jenom krůček k tomu, aby toto šlo. Takže to je třeba konkrétní inovace, o kterou se teďka zajímám a která by stálo za to jí dotáhnout
teďka, když je doba covidová. To znamená, že by byly boxy, jako jsou dneska výdejny, které mají e-shopy, tak by byly výdejny, které by byly označeny jako lékárna. Tak a možná vás překvapím, zase řeknu jako konkrétní věc, prostě už existují, myslím, že to je v Praze 5 na Smíchově, jsou takové žluté boxy, SafeCube a máte vlastně možnost si tam vyzvednout věci z lékárny, ale které nejsou na předpis. Jo, to znamená, takže vlastně ten proof of concept už jako existuje, lze to využívat, myslím, že za měsíc to má kolem 100 uživatelů, což není mnoho, ale berme to jako pilotní projekt. Na druhou stranu, kdyby to bylo oficiální službou pro lékárny, tak se samozřejmě ta penetrace těch uživatelů jako zvýší. No. Když jsme u zdravotnictví, tak jedno z velkých témat poslední 2-3 dny v médiích je téma pana Kvido Štěpánka, s kterým jste se určitě potkal, který investoval do vývoje a výroby testovacích tyčinek, které mají odebírat vzorky nejen covidovým pacientům. A vlastně dneska naráží na řadu problémů. Jeden z těch problémů je, že nemůže dostat certifikát CE, nějak jakoby rychle, a vlastně je ne nahrazován, ale nedokáže se přes tu čínskou konkurenci pravděpodobně levných odběrových tyčinek na našem trhu prosadit. Je to typický příklad toho, jak to u nás funguje, že česká firma něco vymyslí, zainvestuje do toho a potom je vlastně vytlačena zahraniční konkurencí? Mám dvě části odpovědi na tuto otázku. Klidně můžete jí malovat. Ne, zatím není asi potřeba, klidně bych mohl možná, ale když jste položil, že to je čínský virus, tak první se by vybavil pan Kvido Štěpánek, jak jsem zmiňoval na začátku toho rozhovoru dnešního. Pro mě ten jeho osobní příběh, odvaha, nejenom jeho, ale celého týmu, je jako velice inspirativní. To je jedna věc. Druhý, sleduju to od samotného začátku, kdy ty výtěrové tyčinky byly vlastně jako vyvíjeny, což bylo někdy v druhé polovině března. A z pozice zase koordinátora inovační strategie i člověka, který se zajímá o technologie, tak jsem to sledoval v detailu. Nechal jsem si vysvětlit, co vůbec ta výtěrová tyčinka znamená, jaká je to věda, jak něco, co vypadá tak banálně jako výtěr z nosu, který mnoho občanů už muselo si touto zkušeností projít při takzvaných RNA testech, to znamená testech na COVID, ne na protilátky, ale na to, jestli máte vir nebo ne, protilátky je něco jiného, to třeba pak někdy jindy. Ale to znamená, tento štěteček, a tady možná teda, jestli může zůstat jako v detailu, v tom březnu zase i z pozice jako krizového řízení jsem vnímal velice intenzivně, protože jediná fabrika, jediná průmyslová velká firma v Evropě byla v severní Itálii. Je to firma vlastně Copan. Ta byla zcela logicky zavřena. Další velký hráči jsou Čína a Spojené státy, a do toho se tady začal objevovat malý jako spin-off projekt jedné z průmyslových firem ve spolupráci s Univerzitou Karlovou a s odborníky z nemocnic. Vyvinuli něco, co je unikátní, protože ty tyčinky jsou kvalitní. Aspoň podle toho, jak jsem si to nechal vysvětlit od odborníku. Shodou okolností zítra mám jednání s Karlovou univerzitou, aby mi řekli jako tu realitu a vysvětlili certifikace, takže tam nechci do hloubky vaší otázce, protože na to nemám konkrétně odpověď, ale zítra si chci poslechnout větší detail. Nicméně, takže to je ta technologická rovina. Jo? Vím, že ty tyčinky jsou dodávány, že tam byla podpora ministerstva zdravotnictví, že tam byla snaha jako odebírat, nevím, jak to teď jako je finálně, ale tomu projektu byla dávána pozornost. Co se týká té ekonomické roviny, což byla součást vašeho dotazu, je, že, a teď možná vynechme Izolit Bravo, vynechme příběh pana Štěpánka, ale podívejme se na to jako pohledem jakési
nové ekonomiky, je to, že česká společnost, obecně každý z nás, je orientovaný často na cenu. A to při našem vlastním rozhodování. Ne rozhodování státních úředníků, politiků nebo nějakých vrcholných manažerů v korporacích, ale každého z nás, kdo jde do toho Lidlu nebo Alberta a nebo prostě jiných, jakoby, jiných prodejen, ať už potravy nebo jiných produktů. A tady si myslím, že by se mělo u podobných projektů hodnotit taky kritéria ekonomická, který mají dopad na hrubý národní důchod. A to je zcela transparentní indikátor naší ekonomiky. Je to indikátor, který není, že bych ho vymyslel dneska já, nebo že by ho vymyslel nějaký ekonom nebo nějaká univerzita, to je prostě indikátor, který existuje. Že HDP zná většina lidí, ale HND moc lidí nezná. HND hovoří o tom, že statky, které se vyrobí vlastně na území republiky, tak vlastně zůstávají v české ekonomice. Ty to hodně zjednodušuju, aby jsme šli do detailu. A jednak nejsem ekonom, i když teda musím říct, že tady v detailu jakoby dost sem, protože mě to zajímá. A ten aspekt na HND v tu chvíli není jenom cena. Je to taky faktor kvality, faktor zaměstnanosti, faktor lokální ekonomiky, to znamená, co ta fabrika daná, jak působí v regionu a tak dále. A na to by měly být i nastaveny parametry výběrových řízení, krizového řízení, podpory inovací. Jo? Takže když se na to podíváte s různými vrstvami na tento příběh, ale pak i na ten celek, tak si řeknete, no jasně, jo? Protože to něco, co vypadá levnější, nebo bych řekl laciné, ve finále každý z nás zaplatí pětinásobně, nebo já nevím kolikanásobně, ale prostě v podstatě na to můžeme za to zaplatit víc, nebo na to taky doplatit. Jo. A, chápu to správně, takže by se do toho hrubého národního důchodu se počítá i to, že když se to vyrobí u nás, tak dostanou plat čeští zaměstnanci. Ano, přesně tak. Ty to zase utratí. A hlavně se tam sleduje, majetková struktura společnosti a to, že dividendy třeba neodchází do zahraničí, že vlastně ta přidaná hodnota, to, na čem má stát česká ekonomika, ta přidaná hodnota, to je to, co chceme docílit vlastně inovační strategii, že ty statky zůstávají v České republice. Já jsem si všiml, že o hrubém národním důchodu se začíná diskutovat jako o nějaké veličině, která by mohla třeba nahradit HDP a to určitě počítání. To určitě ne. HDP prostě je výkon, který jako zůstává, ale vedle toho je indikátor, na který bychom v dnešní době krize a dejme tomu nějaké ekonomických dopadů, bychom na to měli dát pozornost. A to je jediný. Prostě měli bychom vysvětlovat, co to znamená. Měli bychom dát lidem to uvědomění, že každý z nás se svým denním rozhodováním, každým nákupem pro svoji rodinu vlastně tento faktor ovlivňuje. Proto se ten faktor taky tak jmenuje. Národní domácí důchod. Jo? V době konjunktury se přemýšlelo o tom, že se místo HDP bude používat jakýsi index štěstí, že vlastně ten svět není jen o penězích, ale i o nějakém spokojeném životě, jak spokojeně se žije v té které zemi. Teď v krizi řešíme hrubý národní důchod. Určitě zajímavý, ale prostě HND je zcela konkrétní ekonomický indikátor, a který sleduje přidanou hodnotu pro Českou republiku. Realitní kanceláře, které se zabývají průmyslovými objekty a kancelářemi, tak vydávají vlastně nebo vydali velkou zprávu o tom, jak se ten trh vyvíjí. A z mého pohledu byla zajímavá. Kanceláře samozřejmě jdou dolů. Nahoru jdou takové ty krabice, velkosklady u dálnic, u velkých měst, protože e-shopy, které zažívají nebývalý boom, potřebují skladovací prostory, ale to není žádný asi rozvoj, to nás moc nezajímá. Zajímavé je, že jdou nahoru i průmyslové areály a prostor v průmyslových areálech, protože se očekává, že část podniků, která nyní vyrábí například v Číně, se bude snažit tu výrobu dostat zpátky do Evropy nebo do České republiky, protože je to prostě bezpečnější. Vidíte to rád?
Jako mě napadaly zase spousta pozitivních příkladů, co se jako testuje za technologie v logistických halách a tak tomu firma iLevel, která jako pracuje na zajímavých projektech a další příklady. Ale tohle nedokážu úplně posoudit, ale kdybych to měl říct v tom základu, tak často se vlastně o České republice mluví jako o montovně. Jo? A vlastně ten pohled jako to přeci nejde bez té montovny být jenom to inovativní, nebo jako zase obráceně. A osobně si myslím, že to je o jakési hledání rovnováhy. Že když ty Češi, když naše země dokáže něco vymyslet, dokáže si tady udržet ten patent, licenci, vliv na, ten, na tu přidanou hodnotu, tak ji tady pak dokáže vyrábět. A to je strašně důležité. Pak to splňuje to zlaté české ručičky, jo? Možná hlavičky a i ručičky. A myslím, že v tom je právě obrovská přidaná hodnota České republiky v rámci celé Evropy. Protože to takhle jako nastavený systém, kdy tady umíme obojí a dokázali bychom to dobře propojit, tak je opravdu velkou příležitostí pro českou ekonomiku. Takže já osobně nemám nic proti logistickým centrům, halám a tak dál. Na druhou stranu jsem zastáncem toho, že v rámci právě naplňování inovační strategie veškeré, a vláda to taky dělá, veškeré investiční pobídky jsou vlastně jenom pro inovativní firmy teď a tak dál. Takže podporujeme startupy, spin-off projekty, že je potřeba generovat přidanou hodnotu a následně si udržet vlastně kapitálově v českých rukou, nebo nejenom v českých rukou, ale udržet si na českém území a zároveň tady máme infrastrukturu, kdy ty věci dokážeme smontovat a pak expedovat. Jaké jsou ty inovace, které vám proběhly hlavou, když jsem položil předchozí dotaz? Já jsem si na tu firmu vzpomněl shodou okolností včera a to je firma iLevel. Česká firma, možná už do toho teda vstoupil nějaký jako americký investor velký, ale je to firma, která dělá vlastně design pro story. Jako, jo, teď oni tomu říkají možná jako odborněji, ale je to vlastně tak, jak přijdete do obchodu, třeba do Nike nebo do Apple Store, tak tahle česká firma, český lidé se kompletně podílí na designu, výrobě, přípravě materiálu, vzorkování, celému tomu mechanismu vlastně platebního terminálu a tak dále. Celého managementu. Tak, a oni mají vlastně, jejich klienty je třeba Calvin Klein, ale globál, ne nějaká česká pobočka, globál. Oni nadizajnují ten store Calvin Klein, nebo třeba vybraný regál podle typu zakázky. Pak vlastně udělají showroom pro ten board ze zahraničí tady v Čechách. Sestaví celý zkušební vlastně jakoby obchod. A ve chvíli, kdy je schválen marketingovým oddělením, vedením dané firmy, tak se vyrábí čistě v Čechách a pak v kontejnerech se vozí po celém světě. Jo, mají neuvěřitelné zakázky, neuvěřitelné reference a je to přesně to, že tam je ta česká hlava, česká schopnost, český design. Pak se to tady montuje, protože vědí, že to je kvalita a potřebují si tu investici za ten daný obchod udržet. Následně se to rozváží a montuje po celém světě. Máte nějaký příklad inovace v něčem tradičním? V čem jsou Češi tradičně dobří? Třeba máme tady vyhlášené skláře. Týká se i tady těch tradičních oborů ten inovativní proces? Rozhodně. Jako já jsem rád, že zmiňujete ten takzvaný jemný průmysl nebo ten tradiční průmysl. A dneska ty inovace se týkají jak sociálních věcí, tak samozřejmě těchto těch jako jemných tradičních věcí, které jsou spjaté s českou historií. A asi nejznámějším příkladem je Lasvit, že jo? Ale je tady spousta dalších firem jako technologických, které se zabývají třeba v oblasti já nevím, osvětlení tím, jak světlo na nás působí, jak je řízeno, či je řízeno. Je v tom vlastně umělá inteligence jako s tím spojená a tak dále. Takže těch příkladů je hodně. Zajímavé je, teď jsme nedávno navštívili univerzitní centrum v Buštěhradě, a tam vlastně vznikají technologie, které by měly být představeny na Expo Dubai 2020, ale spíš teda v příštím roce, tak je to prostě úžasné, co tady všechno vzniká. No. Expo se o rok odložilo, začne v říjnu 2021. Celá ta expozice česká bude vlastně o vodě. Bude tam mít Česká zemědělská univerzita,
takový kontejner, který zjednodušeně řečeno dokáže ze vzduchu vyrobit vodu, což je v Dubaji, v Emirátech a v této části světa hodně zajímavé. Slibujete si něco od takhle velkých monstrózních akcí, jako je Expo? Má to nějaké hmatatelné výsledky? Jo, já bych možná jenom opravil, možná na tom dělá i Česká zemědělská univerzita, to nevím, je to možné, ale viděl jsem tenhle kontejner, celý ten prototyp právě v tom univerzitním centru Buštěhrad, což je univerzitní centrum ČVUT. Mm-hmm. Mimochodem teda úžasný to, že se intenzivně věnují transferu technologií do praxe a spolupráce s průmyslem, evropskými firmami, českými firmami. Co se týká těchto globálních akcí, ty vnímám jako nesmírně důležité pro prezentace české země. Dubaj, podobně jako předchozí Expo, si myslím, pakliže všechno proběhne, jak má, tak je obrovskou příležitostí tam odprezentovat inovační strategii pod značkou Country for Future, ale hlavně celou českou zemi. Jo. Takže jednoznačně to má význam. Já bych podobné globální akce zase v jiném měřítku přirovnal třeba k olympijským hrám. Jo. Tam je něco, kdy se ten národ najednou spojí, aby fandil někomu, kdo jede na lyžích nebo na snowboardu nebo jindy atletika a tak dál. Takže tam je přesně ta hrdost a já si myslím, že rozhodně to není. Není to právě jenom ten sport a přírodní krásy a kulturní bohatství, které tady máme, že tady ten nádherný ty výhledy. Děkuju vás za to pozvání, protože to je zážitek jenom tady koukat na Vyšehrad a Pražský hrad. Ale že tím národním bohatstvím, tím dalším národním bohatstvím jsou právě ten potenciál na našich univerzitách a u našich lidí a jak jsem zmiňoval, lidi, kteří jsou v IT komunitách a tak dále. Vy jste občasným návštěvníkem ústředního krizového štábu. Bavili jsme se o... Vy víte všechno, aniž byste se o tom bavili. Bavili jsme se tady o změně myšlení, jak se dívají třeba na ty inovace a nějaké inovativní procesy na ústředním krizovém štábu, kde z podstaty jsou lidé z armády, z ministerstva vnitra a z podobných složek. Jak se dívají na ty inovace a jak se vám to daří tam prosazovat? Na jaře byly nabídnuty velice unikátní technologická řešení a jak už jsem tady zmiňoval, ale musím to zopakovat, najednou se ukázalo, že stát, průmysl, komunity, velké korporace a univerzity dokážou spolupracovat. To je opravdu kouzlo, které se dařilo. Já sám jsem měl možnost stát a vůbec jako designovat celou linku 1212, kdy jsem sešel od paní hygieničky, co je potřeba, tak nakresl jsem na papír, co bychom měli vytvořit a dotáhli jsme ten projekt. A do dneška linka 1212 funguje. A co je linka 1212? Linka 1212 v prvních dnech nouzového stavu na jaře, vlastně kdy byl takový úplně stop a vlastně strach pro každého z nás, protože jsme nevěděli, jak ten vir funguje, co všechno se bude dít, tak se samozřejmě na ministerstvo průmyslu a obchodu valilo obrovské množství dotazů, ale nejenom na nás, ale tím, že byly zavřené hranice, tak ministerstvo dopravy ve chvíli potom, kdy se blížilo vyplácení třeba důchodů a tak, tak na ministerstvo práce sociálních věcí, samozřejmě na ministerstvo zdravotnictví, kde dělali, co mohli, ale neměli tam nějakou centrální jako linku, kterou by stát měl připravenou pro podobné situace a nelze to samozřejmě ani nikomu jako zazlívat, protože to je pro všechny z nás, pro každého z nás je to úplně nová situace a byla to nová situace. Tudíž tenkrát vznikla vlastně v řádu hodin linka na dobrovolnické bázi, kdy hodně pomohla komunita COVID-19, právě proto jsem zmínil tenhle příklad. Pomohl stát, protože teda nejenom já, ale mnoho úředníků z řad našeho IT na ministerstvu průmyslu a obchodu, tím chci moc poděkovat, protože to je nenápadná práce, která může pro
občany vypadat, oni pro ten stát pracují, tak samozřejmě, že to udělají. Ale my jsme tam museli být non-stop, museli jsme dělat věci navíc, museli jsme se jako obětovat, nevěděli jsme, jestli budeme nakažený, nebudeme. Byl to takový ty první obavy v tom březnu, co, jak to funguje, co všechno se bude dít. Takže komunita COVID-19, státní úředníci, který v desítkách lidí brali telefony na té lince, a pak samozřejmě velké průmyslové firmy, jako je O2 a mnoho dalších. Nechci tady někoho jmenovat, protože to bylo dvě desítky firm, které pomohly, aby tato technologie byla zavedena. A ukázalo se, že prostě podobná věc by měla být v ideálním případě součástí kritické infrastruktury státu, aby jsme kromě linek 112 a 155, které tehdy byly zahlceny hovory, tak aby jsme měli jakousi informační hráz, jednoduchou informační linku, kam dokážeme zapínat vlastně redakční vstupy, zpracované odpovědi a otázky, jenž budeme moct podnikatelům, nejenom podnikatelům, ale občanům zodpovědět jejich potřeby, jejich dotazy, jejich obavy. Já vám děkuji za dnešní rozhovor. Přeji vám, aby už jste další krizové linky nemuseli vymýšlet a vyvíjet. S vámi se loučím a příští týden, pokud se nic hrozného nestane, by naším hostem měl být Oldřich Lichtenberg, majitel soukromého divadla Broadway, se kterým si budeme povídat o těžkém financování kultury. Tak. Naschledanou. Mohl bych ještě přeci jenom na závěr poděkovat za pozvání a moc děkuji všem, kteří se podílejí na nejrůznějších projektech, protože spousta z nich tady bylo zmiňováno a spousta z nich se tvoří, takže já děkuji všem a děkuji jednoznačně za pozvání do tak krásného prostředí tady. Děkuji. Hezký den. Naschledanou, hezký den.